Krásné odpoledne. Vítám tady všechny na dnešním setkání plzeňského Digicentra Elixiru do škol. A jsem hrozně moc rád, že po zhruba asi 14 dnech či 3 týdnech tady mohu opět dokonce na vaše přání přivítat Jitku Rambouskovou, která je učitelkou matematiky a snad i všeho ostatního, co je potřeba na základní škole v Nýřanech. Kromě toho je autorkou webu co jsem vyzkoušela.cz a já jí tím předávám slovo a poprosím Jitku, aby si uvedla dnešní webinář, o čem bude a čeho se bude týkat. Je to tvé, Jitko. Děkuji. Takže dobrý odpoledne všem. Já jsem ráda, že jste přišli v takhle hojným počtu a pokusím se vás nesklamat. My jsme vlastně, to nebylo úplně plánované, my jsme se na tom nějak jako nedomlouvali, já jsem ani neměla žádnou velkou jako touhu nebo představu, že bych jako tady znovu vykládala o Desmosu. Narazili jsme na tom při tom posledním mém webináři. Bylo potom nějaká poptávka, tak teda mě Milan ukecal, že uděláme takovýhle setkání. Je to nástroj pro matematiku, je jako takový, řekneme, velmi silný, jo? Takže kolegyně se tady ptala, jestli jako je to vhodný pro první stupeň, tak kdyby jsme vzali ten Desmos jako grafický kalkulátor, tak řeknu, že prakticky není vhodný ani pro druhý, že spíš jako pro střední školy, ale nám půjde hlavně o ty aktivity, které jsou taková prázdná obálka, je to nástroj na nějakou tvorbu, řekněme matematických, ale nemusí být nutně matematický, aktivity na podporu online výuky a tam už jenom na vás, jako co tam uděláme a tam je to teda si myslím zajímavý pro všechny. Jo? Já vám posílám odkaz, i když to je úplně zřejmý, adresa desmos.com a v tomhletom okamžiku se podíváme jenom na ty nástroje, co tam jsou a nepotřebujeme učit. Jo? Nepotřebujeme učit. Tady na vrchu jsou všechny nástroje, které jsou jakoby k dispozici. Jo? Ještě upozorním, že tam je, že si máme stáhnout aplikace, takže pokud chcete používat tyhle aplikace nebo Desmos jako takový na tabletech, tak vidíte, že je tam teda pro Google Play i pro App Store odkaz, takže jsou pro ty aplikace, ale ty aktivity fungují, třeba je mám vyzkoušený na iPadu bezpečně v prohlížeči. Jo? Tak, takže univerzální nástroj. Tady je teda celá řada nástrojů. Začínáme, můžeme se podívat, můžete to cvakat klidně se mnou nebo procvakat samostatně. Je tam grafický kalkulátor. Zase pokud máte nějakou zkušenost s GeoGebrou, tak jste v tomhle okamžiku doma. Milan, mě před chvilkou jsme se bavili o těch rovnicích o dvou neznámých, takže já když si napíšu nějakou takovouhle rovnici, tak jednoduchou, tak mě okamžitě píše graf. Jo? Okamžitě se mě vymalovává, jak to znáte. Takže Milan, to je řešení jedné rovnice a když dám druhou rovnici, třeba takovouhle, tak má takovýhle řešení a někde se mě potká a má toto společné řešení. Jo? Takže takhle jenom. Tady pak takový jako jednoduchý, si to ukazujeme, co vidíme. Tohle to asi úplně teď není naším cílem, ale pokud jste tady ze základky, jako, že jsem se měla zeptat, předpokládám, že je tu někdo ze střední školy. Předpokládám, že všechno se pohybujeme asi spíš ta základka. Takže tady někde v devítce děláme nějaký lineární funkce, někde předtím přímou, nepřímou úměrost, tak nám to tady hezky jako funguje. Pokud si s tím chcete jako hrát, tak tady na vrchu pod tím hamburgerovým menu, tady máte spoustu ukázek, že si takhle můžete vlastně nechat otevřít
nejrůznější grafy a tady si můžete vlastně podívat na to, co umí. Jestli znáte GeoGebru a jsou tam ty posuvníky, tak tady to funguje vlastně úplně stejně. Ale když se tady podíváte, zase se vrátím teďka k tomu prvnímu stupni, tak by se mě tady měly teďka objevit třeba zlomky. Jo? Úplně jednoduše tady ty posuvníky, jo? Takovýhle věci se v tom dají dělat. Jo? Třeba. To je možnost, pokud byste chtěli, tak je tam takovýhle grafický kalkulátor a my ho potom můžeme používat i v těch našich aktivitách. Jo? Můžeme se tam podívat, co je tam ještě v tom Desmosu. Já dám odejít, nebudu to ukládat, jinak když máte účet, tak si to můžete schovávat. Pak je tady velká kalkulačka, pak je tady taková jenom kalkulačka blbeček, jsou tady matice, to nás asi z valné části úplně nezajímá. Ale já se tady zastavím ještě u té geometrie, což je, zase se vrátím k té GeoGebře, o které jsme domluveni asi za měsíc, viď? Ale předpokládám, že všichni jste viděli GeoGebru, takže pokud v té GeoGebře vám nevyhovuje, nebo vašim žákům teda spíš, asi nevyhovuje to obrovské množství nástrojů, které tam jsou, tak tady je vlastně taková jako jednoduchá verze, že si tady můžete vlastně velmi snadno rýsovat. Jo? A teďka tady co si rýsuju, tady si dám nějaký bod a máme tam pravouhlý trojúhelník, nějakou táletovku a je to dynamická geometrie. Takže pokud si vyberu tady select, tak vlastně je to všechno v pohybu, můžu zmenšovat, zvětšovat, demonstrovat, že jo, co tam je. Tady máme vybrat jeden bod, druhý bod, třetí bod a vidím, že tam je 90 stupňů a mám teda na pár klepnutí hotový nějakou demonstraci třeba táletovy věty a tohle to zvládnou děti. Jo? Je to velmi, velmi jednoduchý a zase tady tenhle nástroj pak můžeme používat v aktivitách. Jo? Já se u toho ještě malinko zastavím. Tady je to vlastně klasická ta euklidovská geometrie, máte tady pár nástrojů, máte tady bod, máte tady přímku, máte tady kružnici. Když vezmete GeoGebru, dáte kružnici, tak tam máte asi 6 nástrojů, že jo? Tak tady hotovo 20, máme jich jenom pár. Tady je potom více nástrojů, tohle to je prosím vás jakoby kružítko, že zadáváte tu poloměr, hledání středu, rovnoběžky a kolmice. Je to sice anglicky, ale jako kdo čte? Budeme se stěžovat, ty děti stejně nečtou a jenom koukají po obrázcích a tady jsou vlastně ty jako popisky naprosto zřejmý. Jo? Takže tady ještě vždycky line a point, takže linku a jo, to bych si taky musela vybrat, že chci dělat kolmici a on mě říká, nejdřív si vyber přímku a potom to připni do nějakého bodu. Jo? A když zase můžete takhle tady pracovat dál. Jo? A když si na to vyberete, tak tady je velmi jednoduchý formátování. Zase, já to srovnávám teda hodně s GeoGebrou, tady je toho pár, ale pro rychlou práci, pro děti, který třeba s tou konstrukcí začínají, nebo vy, pokud byste s tím začínali, tak vlastně tady vás nedrtí to obrovské množství jako nástrojů a držíte se jenom těch pár nástrojů. Jo? Já jsem třeba, mám letos deváťáky a dělali jsme teda
množiny bodů daných vlastností a takový nějaký ty složitější konstrukce, co tam jsou o těch trojuhelnicích, tak se přiznám, že teda na to jsem už volila se GeoGebru, že tady už mě toho přišlo, že je toho málo, ale třeba i ten první stupeň si myslím, že by to dal v podstatě bez problémů. Pokud šestáci začínají s nějakýma konstrukcema, tak je to tady krásný. Tady je ještě transform, což jsou schodní zobrazení, že jo? Že si tady dáte osovou souměrnost, středovou souměrnost a tak dál a tak dál. Jo? Takže takovýhle jednoduchoučký prostředí, ale je tady ta dynamická geometrie. Jo, ještě vám tady můžou chybět popisky, ale když si vyberete třeba tady bod, tak tady dáte label a máte tam tu popisku a takhle to jednoduše přejmenujete. Jo, takže opravdu strašně jednoduchý. Jo. Jo. Nic, Pavle, tady nebylo zajímavého, takže přišel z akora. Jo, takže to je fakt jako jednoduchý nástroj geometrie, jo. Tohle to můžete používat takhle, jak to leží a běží. Já teda odejdu, já to nebudu schovávat, jinak když jste přihlášený, save, uložíte, vrátíte se k tomu a pak to tady zase pod těma hamburgerama to tady najdete. Jo? Tady jsou i nějaký příklady, které tady budou fungovat. Tak já se vrátím do Desmosu jako takového. Takže to, na to nepotřebujete vůbec žádný účet. Víceméně, když jako byste pracovali s žáky a jako nepotřebovali byste, aby se úplně jakoby vraceli nebo jsou schopni udržet v hlavě myšlenku na to, jak se pomenovali a přesvědčíte je, aby se pořád pojmenovávali stejně a hlavně tam nedali takhle dlouhý jméno s třema smajlíkama, tak účet by v podstatě nepotřebovali. Pokud chcete jako s tím pracovat dál, zvlášť v těch aktivitách, o který nám teďka tady jako hodně půjde, tak vy samozřejmě účet potřebujete. Pokud se k tomu žáci pravidelně vrací a aby měli nějaký přehled o své práci, tak je samozřejmě ideální, že mají účet i oni, nicméně Google to jistí. Jo? Můžete používat tenhle účet, nemusí si vytvářet žádný nový. Tak. Takže to byly tady ty math tools, můžete si je, jsou tady přístupný, můžete si je projít. A pak jsou tady resources, který, jako zdroje, který tady mají. Upozorním, tady je Learn Desmos, jako učit se, jako výuka Desmosu, je to i pro znevýhodněný, snad to pracuje i s brailovým písmem, neměla jsem potřebu to použít, ale občas někde o tom píšou a oni to mají provázané i na jako jejich kurikulum, na vlastně naše nějaký to RVP, což teda nás se úplně netýká. Já vám potom dám i nějaký český odkazy na nějaký český materiál, kde to najdete. Tady chci říct, že ten Desmos je ve světě jako fakt hodně oblíbený. Fakt hodně oblíbený. Vůbec nechápu, jako jak to ty lidi dělají, oni tam mají nejrůznější soutěže a strašně oblíbený je, že malujou pomocí funkcí. Že v podstatě malujou pomocí funkcí, že když si to tady otevřete, takovýhle věci, tak podíváme, jestli se mě to naběhne, a podíváte se, co tam je, tak to jsou, prosím vás, všechno popsané křivky, jo? Plus nějaký ty animace. Já si to nepředstavuju, jak to dělají moji žáci. Nechci si to představovat, protože tohleto je 13 až 14, jo? Tak asi si dovedete představit. Takže je to docela zajímavý vidět, jak třeba s tou matematikou pracují někde jinde. Jo? Že i tohle může být matematika. A to byl takový úkrok stranou. Tak, teď se podíváme na aktivity. Já zatím nechci, pokud jste se přihlásili, tak v pohodě, pokud jste si účet nedělali, tak se vůbec nic neděje.
Já už jsem to tady ukazovala posledně, ale předpokládám, že jste tady asi všichni nebyli. Tak já vám pošlu zase do chatu nějaký podcast. Já se tady podívám na ty activities. Až mě to tam naskočí. Šup, šup, šup. Tak, tady je, prosím nás, obrovská knihovna, která se neustále rozrůstá s nesmírným množstvím aktivit. Je jich tady strašně, strašně moc. Mají to členěný podle jako oblastí matematiky, takže kuželosečky, lineární systémy, lineární funkce, rovnosti, nerovnosti. Jo, mají to takhle, takhle se to vyhledává. Přiznám se, že mi tam třeba chybí vyhledávání podle autora, to by se mi jako taky docela líbilo. A ty cizí věci se nehledají úplně dobře. Aspoň mě, teda se nehledají úplně dobře, je pak docela dobrý k těm aktivitám cizím třeba přijít, takže to velmi často někdo sdílí na Twitteru, velmi často se to objevuje v nějakých blogových jako příspěvcích, tak je zajímavý se tam na ty věci podívat. Tak, dostaneme se k tomu za chvilku. Jo? Tady mám, já jsem přihlášená, že jo, bez toho mě to nejde, tady mám nějaký, můžete si dávat kolekce, anebo můžete mít jakoby svoje připravené úlohy. Tak, já jsem tady vám chtěla něco poslat a no, já to vemu. Tady si otevřu nějakou připravenou aktivitu, teď ji nechci vůbec zkoušet. Zase, kdo se tady byli posledně, tak bohužel to bude po druhý. Já mám aktivitu připravenou, neřešíme zatím já, a já ji teďka budu sdílet, jo? Že ji posílám třídě, může být tam definovaná nějaká třída, já to teďka chci jako single, jako jenom pro vás teďka single session, tak dám single session, teď si nastavím, za jak dlouho mě vyprší. Takže já dám za 48 hodin, proto jsem říkala, že nemá smysl to jako sdílet dál. Na chviličku nám to stačí, ale můžete to nechat, aby to platilo třeba celý rok. Takhle by mě to mělo vytvořit, to jsme my, dashboard. Tak, teď mě to skočí do toho učitelského prostředí a dostávám tady odkaz. Já vám ho pošlu a je tam kód a je tam odkaz. Já vám posílám odkaz, ten bude asi jednodušší. Jinak druhá možnost je, že na stránce student.desmos.com se napíše kód v podstatě téhletý naší session a dostane se žák do toho stejného. Buď to opominete, buď to řeknete, že nemáte účet a vybodnete se na to, nebo se tam přihlásíte pomocí třeba Google, nebo vytvoříte si účet potom. Tak. Bezva. No a jak tam takhle postupně jste mě naskakujete, tak já jsem to nechala teďka úplně jakoby volný. Je tam 9 nějakých slajdů s připravenýma nějakýma materiálama. Můžete si je projít. Můžete zkusit, co tam po vás chci. Prosím vás, je jasný, že nikde nebudu v žádném případě kontrolovat správnost, nesprávnost. Dokonce tady můžu dát anonymize, aby jsme to měli úplně jasný. A to, co promítám, nejsou vidět ani jména. Tak já vás tam nechám chvilku to proběhnout, abyste se podívali, co jsem tam dala. Abyste si vyzkoušeli, co se vám líbí. Klidně můžete přeskakovat, podívat se, zkuste někde něco načmárat, něco udělat svýho, aby jsme viděli, jak se teda chovají ty výsledky.
A teďka udělám to, že já takhle dám pauze. Já to teďka zapauzuju a vy jste tím pádem ztratili jakoby možnost to doplňovat. Poprosím vás, abyste se podívali teďka na tu obrazovku, co sdílím, protože tam je ten učitelský pohled. To kouzlo, kvůli kterému se tohle všechno dělá, kvůli kterému vám to vykládám, a to, ta věc, která je naprosto, naprosto úžasná při té distanční výuce, protože já přesně vidím, kde z vás kdo je. Mám tam teda ty zaanonymizovaný okna, jména, takže na těch mě teď nezáleží, ale vidím, který žák je na kterým slajdu. Dokonce vidím, jestli na tom slajdu vůbec začal něco dělat. Jo? Tady Herman Grass, první dva, ani ťuk. Jo? Sice vykládal, jak mu to nešlo a je co tam udělal, ale ani tam neudělal ani čárku. Jo? Takže to je první věc, kde mám nějaký přehled. Pak tady vidím, jestli je to špatně, jestli je to dobře, začal vůbec jako pracovat. Archimedes, teda s Archimedem nejsem spokojená, jo? To je opravdu mizerná práce. Jo? Takže takhle máte takovýhle, na první nástřel se podíváte a vidíte. Jo? Přehled kompletně celý třídy, to je tady ten summary, ten sumář nebo celkový přehled. Pak se takhle můžu podívat na každou tu otázku zvlášť. Na tom prvním bylo zapište vlastně rovnici. A já teďka mám tady tu obrázek a k němu vidím, co kdo tam napsal, jo? 3x, x lomeno třema, jo? Co tam kdo vymyslel? Možná jste si rovnou všimli, že to vám psalo jako matematický výraz, to začalo rovnou psát, jo? Je ten zápis, že je, jako když se píše matematika, čehož občas složitě dosahujeme v textových editorech, a vidíte, že řada z vás tam úplně bez problémů vlastně se tam psali zlomky. Že v okamžiku, když jste dali děleno, to začalo psát zlomek. Jo? Že to prostě je jako dělaný na matematiku, takže to pracuje s matematikou. A prosím vás, nikdo ať z toho není zoufalý a neví, tady jde jenom o ukázku toho, jak to vypadá. Já si tady zase můžu dát sumář, že tady vidím, že takhle odpověděli všichni tihle žáci. Jo? Úžasná záležitost na jedno klepnutí. Jo? A ještě tady je response, to si ukážeme u jiného. To bude vidět tady u toho druhého. Jo? Tady jste měli něco zakreslovat, takže to jsme tam předtím neměli. Tady v tomhletom případě to bylo, tam byla ta soustava, před těma 14 dnama jsme tam měli nějaký mapy. Jsme tam měli normálně obyčejné mapy Evropy a kreslilo se doma Evropy. A tady bylo zakreslování a tady response. Já vidím každýho zvlášť. Šikovný. Já si můžu dát takhle overlay. A teďka vidím, že všichni, co mě odpověděli, byli skvělí. Že všichni mě to dali na vlastně do jednoho. Nikdo jako nevybočil. Jo? Všechno se mě to takhle dá přes sebe. Jo? Někde se to hodí, někde se to nehodí, ale to velmi rychlá jako kontrola, tady 100% úspěšnost dolů. Jo? Klobouček. Tady bylo jenom ukázka, že tam můžete vracet fotky, nebo dávat fotky. Teďka úplně nově, to je jako pár dnů, nebo třeba týden, nebo 14 dnů, žáci mohou odevzdávat fotky. Jo? Tak jak jsme zvyklí třeba v Google Classroom, tak i sem můžete dát, že žáci odevzdávají fotografie. A to je úplná novinka. Tady bylo narýsuj příčky, rýsovalo se, vidím, jo, bez velkého vysvětlování, šup, šup, šup. Kdo neví, co je střední příčka, netrapte se. Jo? A zase mám přehled o celý třídě, když to je někde fakt dobrý,
tak já se samozřejmě každému můžu podívat až takhle, takhle do toho a podívat se třeba, vyzkoušet, jestli jako je to dobře, jestli je to dobře udělané, jestli se ta konstrukce nerozpadla, že jo? Že by to udělal žák jenom na oko. Takže mám takhle možnost do toho každému hrábnout, ale žákovi to, pokud se nemýlím, tak žákovi se nestalo nic, jenom já jsem si tam udělala nějakou to. Tady je moc hezká ty dvojice. Tady zase u mě vidíte, že mám okamžitě kontrolu na to, kde je to dobře, kde je to špatně. Jo, kde je to dobře, kde je to špatně, okamžitě vidím, kdo ani nezačal teda a vidím, tak, a teď se zeptám, jestli mě slyšíte, prosím, protože my se teď všude ztratili, jo. Ano. Slyšíme v pohodě. Výborně, ale... Dobrý, mě zhasly oba dva monitory, tak teďka jako jsem přemýšlela, co se děje, tak já si to tady zkusím. Mně se jeden vypnul a tím pádem se mi to zase přeskládalo jinak, než jsem chtěla. Tady ještě jedna věc. Tam bylo sice napsané dvojice, ale všimli jste si, že to nemuseli být dvojice. Že to byly, že tam byly trojice. Jo? Že tady se třeba dávali k sobě těch výsledků víc. Což jako ve většině těchto těch aplikací nebo her, nebo kde dáváme kartičky, tak spojujeme dvě. Tady můžete těch pojmů spojovat jakoby víc, jo, najednou. A tady se dává správná odpověď, takže takhle. A pak jste tady měli, že tam můžete dát vlastně úplně něco prázdného, jo. A to bylo na vyzkoušení, jo, že jenom textové odpovědi, že jenom se prázdná konstrukce, prázdný graf, zadávají se do toho grafy. Jo? Nějaká, já jsem to teda tady hnala k té matematice, když byste to dělali s nějakým jiným předmětem, tak tam asi nebudete rýsovat a budete využívat textové odpovědi, budete využívat zakreslování do nějakých obrázků a jdou tam i nějaký testy, dostaneme se k tomu. Takže takhle vypadá ta, jakoby, ta práce. Jo? A to je to, co jsem říkala, že to je nějaký ta prázdná krabička, kterou my si naplníme obsahem, který potřebujeme. Jo? Který si naplníme, co potřebujeme. Pak je tady ještě pohled jakoby studenta. To jako doporučuju vlastně si to jakoby vyzkoušet, že tady to vidí ten učitel, si to může prohlídnout z hlediska toho žáka. Jo, tady u té prázdné odpovědi, tady je zápis jako matematiky. Já dám 3/, jo, dá se tam psát úplně pohodlně i mocniny, nebo ty spodní indexy, jenom se používá podtržítko a za podtržítkem to jde spodní index a pak se používá ta ta šipka nahoru. Střížka. Děkuju, jo, přesně, střížka a dáte třeba 4, střížka, 2 a píše to index nahoru, jo? Horní index. A tady je právě to, že žák tam může uploadovat obrázek, odpovídat třeba nějakou konstrukci, že dělá jako na papíře a pak vám to tam vyfutí. Jo? A když máte potom tady ještě poslední, když tady máte nějaký odpovědi toho žáka, tak tady, jak jsou ty fuťáčky, tak tím se dělá vlastně jakýsi screenshot, oni tomu říkají snapshot, vyfotím a tady si můžete schovávat vlastně třeba povedený práce, nepovedený práce a pak to jakoby s nima jakoby projít, že si takhle vyfotíte a můžete potom dál s tím pracovat. Jo? Takže to byl jako jednoduchý průlet. Já jsem ještě tady v tom ovládání jsem říkala, že jsem to zapauzovala. Tady jenom zmíním, že můžete si nastavit, jako si to dát, jakkoliv času měli a je tady ten pacing,
to je, řeknete, že chcete, aby třeba se pustili jenom odsud podsud. Že nepustíte všechny slajdy najednou, ale pustíte jenom nějaký slajdy. A až to udělají, tak zase přidáte další. Jo? Takže to je jako šikovná záležitost. Co tady určitě ale nejde, v některých to jde, že jako dodatečně něco přidáte nebo měníte, tak v okamžiku, kdy to pošlete třídě, tak už se tam neobjeví nový slide, jo. Tak s tím je potřeba, nebo zjistíte v hodině, Ježíši Kriste, já jsem tam dala tu stránku dvakrát, což se mně stalo onehda, už ji nesmažete, už jste ji poslali tý třídě, jo. Takže jako předem si to kontrolovat. Tak, já jsem viděla, že tady byl dotaz na těch mobilech, jak co, když to, jako některý ty, občas to na tom mobilu bude křičet, že to má malou obrazovku, bude záležet na tom, jaký na ně máte rozlišení a jak ho máte veliký, a občas pomůže nemít ho takhle, ale mít ho takhle, jo? Že stačí ho otočit na šířku, ale jsou, to ukážu, já se vrátím do těch aktivit. Šup, šup, šup. A už u těch aktivit, já to tady otevřu. Tady otevřu. Tady vidíte, kde to bude pustit. Jak moc je to vhodný pro který zařízení. Jo? Takže třeba to, co je připravené tady, by pro mobil nebylo vhodné. Takže to jsou takovýhle. A já mám tady ještě připravený jeden. Kdybyste se ptali na to, jak dlouho to tady zůstává, dlouho. Pokud tam nesmažete ty třídy v tom přehledu, tak mám je tam prostě děti, které už jsou dávno ze školy pryč a já jsem to nesmazala, tak mě to tam trčí a dá se k tomu vracet. Já jsem tady poslala ještě jednu aktivitu, kde ta není moje, já jsem ji hlavně, je sice matematika jako 7. třída, jsou tam ty zlomky, ale chtěla jsem na tom demonstrovat, že jako to klidně může být vhodný i pro ty menší děti, že tam můžete mít velmi, velmi zajímavé aktivity, že to nemusí být jenom o těch grafech a konstrukcích. Jo. Že se můžete tady na to jenom tak jako rychle podívat, tady je nějaká jako výuka, jak to vede a pracují s obrázkama a vedle toho zapisují tu matematiku a myslím si, že tohle je třeba aktivita, která je v podstatě bez problému zvládnutelná pro ten první stupeň, že záleží jako na vás, co vy si tam do toho jakoby nacpete. Tak, to byl jenom takovéhle ukázka. Jo? Je k tomuhle tomu nějaký dotaz jako z toho žákovského pohledu? Jasný, že potřebujeme ten kantorský ještě. Stačí to takhle? Jestli jo, tak tam jsou dva typy aktivit. Jeden typ aktivit jsou tyhlety, to, co vám může připomínat prezentace, nirpot, klásky, tady tyhlety, patří to tady do tohoto balíčku, ale je to jakoby cílený na tu matiku. A pak jsou tam ještě aktivity, které jsou detektor lži. Jsou to pro dvojice a v podstatě jako takový to, že máte ty kartičky s lidma, hru, jo, a pak se ptáte jenom, má červený tričko a ten druhý může odpovídat ano, ne, a vy hledáte kdo z těch lidí na těch kartičkách to je. Tak je tady to připravení pro vlastně jakoby
můžou to být matematický pojmy, ale prosím vás, můžou to být klidně zvířátka. Můžou to být klidně zvířátka. Já si takhle jenom to najdu. Chcete zvířátka nebo chcete matematiku? Já bych jitko klidně zvířátka, jestli můžu poprosit. Zvířátka, jo. Tak já si to tady otvírám. Já si tam mám, na tom druhém jsem se tam měla připravený, co to bylo. Vždycky je tam, no to tam za chvilku bude, vždycky je tam 16 obrázků, tam musíte nacpat, jo. Musíte tam nacpat 16 obrázků a já teda udělám to, že dám zase, že to chci přiřadit na single, jenom na chvilku, stačí mě 48 hodin, chci získat kód. První upozornění, nepustí se vám to hned, nejdřív, vám to, pokud to neodkliknete, vám to udělá takovýho průvodce. Budou tam děti právě v pruhovaných tričkách, brejličky a jakoby to zkusí s váma si zahrát. A teprve potom, až tím projdete a připojíte se, zkuste to. Já to tady teďka už takhle úplně nepustím, nebo můžu. Tak pak vám najde v té vaší tady, té naší skupině, vám najde někoho do dvojice. A vy si budete s ním o tom psát. Já tady koukám, jak jsme na tom. Jo, tady vidím practicing, že děláte. A tady dvě kolegyně, já dám anonymize, dvě kolegyně už hrajou. A teďka jedna je, jako si něco vybrala, a teďka druhá se snaží dopídit čeho. Takže se třeba bude ptát, má to zvíře chlupy? Jo, a odpověď bude, ne. No tak vyhází všechny chlupatý, protože ty tam nemají být. Takhle to postupně bude zpřesňovat. Tak já dám join. Nevím, jestli to tam úplně jasně. A takhle. Jo, tady máme, jo, plave to, odpověď je yes. Tak všechny, co neplavou, označíme, protože ty to nebudou. Že? A chceme si tam nechat jenom ty, co plavou, a pak bude druhá otázka. A já teďka zeptám se, sdílím okno nebo v obrazovku. V okno sdílím, že? Já vidím celý prohlížeč, a teď se nemyslí, jestli... Vidíš poligraf Pydes Moss, bílou obrazovku, nebo ty, když jsem ukazovala od kolegyň ty... Vidím nahoře záložky pro lížiči, takhle to řeknu. A teď tam mám dětičky, jo? Máš tam zvířátka. Zvířátka, aha. Jo, vidím zvířátka. A jedna odpověď, plave to, yes. Jo. Já jsem tak zblbitou angličtinou, že jsem čet jako plívtou. Skip. Já to zkusím tady. Já čekám na... tady čekám na nějakého partnera. Tak já tady vám prezentujete. Přenechat slovo ostatním. A zkusím to ještě jednou s někým. Někdo se tam se mnou spojil. Okno. To je tohle okno. Tak. Jo, a já jsem s někým. A já mám tady... Mám označit nějaký, tak já si tady označím jo, má chlupy, se ptám, kolegyně, nějaký. Ona mě odpověděla no, takže když má chlupy, tak select graph to eliminate. Takže
tato nebude, tato nebude, tato nebude, tento nebude, tento nebude. Pane, nezdílíš obrazovku, nevím, jestli chceš sdílet nebo ne. Já jsem jich, jo. Ale nemáme na sdílenou. Jo, no, ano. Už to. Jo, takže já teďka vyházím všechny chlupatý. Doufám, že jsem vyházala všechny chlupatý a eliminovat. A oni mě zmizej. Jo, a teď se teda budu ptát. Má chobot, už takhle, má chobot, no, takže tento nebude, eliminuju. Další otázka bude plave. Yes, takže tyhle plavou, tenhle neplave, tenhle neplave, tenhle neplave, tenhle neplave. Pryč. A no, tak jsem to udělala blb. Jo, ten tučňáka jsem měla označit, netrefila jsem se. Jo, takhle se to hraje. Takhle je ta, teda ta hra, která se teda v tomhle případě dá hrát jako se zvířátkama, nebo úplně normálně. Já vám teďka ukážu, jak to teda vypadá to učitelský. A když se bavíme o té matice, tak tam najdete 3D tělesa, popis nějakých grafů, určit graf funkce, jo, čtyřúhelníky, jo, něco takového. A tady je ta moje hra, kde se mě to nepovedlo. A vy si tady vlastně můžete jako zpátky se na to podívat. A kdyby tady nebyly zvířátka a byla tam jako matematika, tak můžete potom se koukat, jestli používají správnou terminologii. Mají tam tělesa, nemluví o bodech, když mají mluvit o vrcholech a podobně. Jo? Že to můžete použít vlastně pro tuhle terminologii. Já ten nechám, jmenuje se to polygraf. Jmenuje se to polygraf. A když se teďka dostaneme do těch aktivit, tak tam jsou vlastně ty aktivity, co jste dělali předtím, a pak je tam velká skupina tady těch jako detektorů lži, těch polygrafů, jo? A tak, abyste věděli, o co jde. Takže já vás teď poprosím, zkusíme nějakou tu aktivitu, takže potřebuji, abyste byli na adrese, do těch aktivit se dostanete i na adrese teacher.desmos.com a teď teda budu potřebovat, abyste se tam přihlásili, abyste byli přihlášeni. Buď to teda jste si nějaký účet už vytvořili, přihlásili jste se třeba Googlem, nebo abyste si dělali účet. Když tak vás jako jenom poprosím, až tam budete přihlášený, zvedněte na mě pacičku, jo, abych jenom, že tam jste, že můžu pokračovat. Ještě počkám, 10. Až vás tam bude většina, tak abychom se na to podívali. Ještě počkám. 1, 2. Už tam snad většina z vás. Jo, když tak, kdo ne, tak se ještě přihlašujte. Takže bychom měli mít všichni tuhletu stejnou stránku. Jo? Oni tady dneska hodně tlače, jako by to jejich kurikulum, jsou tady ty nejzajímavější věci. Pak to je na dlouhý zimní večery. Jo? Tady potom jenom řeknu, že jsou vaše třídy. Tady v tom připojení tříd, nebo zpráva tříd. Pokud máte Google učebnu, tak to propojte s Google učebnou. Nemusí si děti jakoby vytvářet účty, vy to jakoby rovnou se přihlašujou Googlem a vy ty aktivity potom sdílíte jakoby rovnou do učebny.
jo? Ne, že by se tam přenášely nějaký body nebo něco takového, ale takový máte jistotu, že který dítě se tam přihlásilo. A ne, jo? Takže tady prostě normální připojení Add New Class a učíte to tam přes učebnu. Tady je přehled těch aktivit, které se pustily. Vy tam asi máte teďka velký prázdno, ale tady to jsou to, co jsme teďka pouštěli. Je tam přehled všech těch žáků, vidíte, že to tam prostě load more, že prostě to tam jako je dal. Tady jsou vaše aktivity, vy si tady můžete dělat nějaký sbírky, že si to jako lajkujete srdíčkem a členíte si to, abyste to se v tom vyznali, a kásný jsou ty vaše vlastní, jo? A tady dole jsou ty kolekce, o kterých jsem mluvila. Asi vidíte, že každou tu aktivitu můžete mít buď to veřejnou, že ji s někým sdílíte, anebo privátní, že je to jakoby jenom pro vás. Já se přiznám, že jich tady mám většinu privátních, protože si ty aktivity chystám spíš jakoby na tu hodinu. Jo? Není to takový, že jako tam ty zlomky byly úplně úžasný, připravený, univerzální, já to tak jako spíš hrnu pro konkrétní hodinu a konkrétní žáky, takže myslím si, že pro většinu by to postrádalo smysl. Než se na to ještě vrhneme, tak si tam zapneme věci, které jsou v takzvaném labu, v laboratoři, jakoby, že na nich ještě pracujou. Tady v tom, pod tím vaším jménem, vpravo nahoře, máte Desmos Labs. To si tady puste. A tady jsou takové ty věci, ze kterýma jako si můžete povolovat. Zapněte si to geometry, abyste v těch aktivitách mohli mít i to rýsování. A já bych si zapla i tady to, že žáci tam můžou posílat ty fotky. Nikdy nevíte, kdy se vám to bude hodit. Jo? Můžete. Tady tohleto jsou takové jako kuličky, možná jako hodně v tom i fyziky. Jo? Takže to by bylo třeba pro fyziku. A předpokládám, že tyhle ty dvě, vidíte, že jsem je tady měla označený, ale oni se mezi tím stali jako trvalou součástí. Jo? Takže geometry a upload student určitě. Tak, tady půjdem, to bychom měli, a tady dáme to kastní, ty moje vlastní. A tady nahoře máte vytváření nový té hry, co jsme teďka hráli, a nová aktivita. Tak dáme nová aktivita. Nějaký pojmenujeme. Já ji pomenuju Digi Centrum. Označíte, jestli bude veřejná, nebo jestli bude privátní. Já bych ji teď nechala teda privátní. Tady jsou nějaký ty popisy, že si k tomu napíšete, o čem to bylo. A aby jsme se v tom vyznali, protože počasí se v tom nevyznáte, jsem to za zářným příkladem, a dáte vytvořit novou aktivitu. Tak. Až nám to tam naběhne, tak teď jsme v tom prostředí, to, co jsem říkala, že máte prázdno. A čím si to naplníte, to máte. Tady na vrchu budeme přidávat ty slajdy, nebo je budeme vyhazovat. Tady máme vpravo, tady máme ty slajdy. A teď do toho jakoby rovnáme ty věci, co chceme. Jo? Některý dám třeba, že jo, input, vstup. Tady budou psát matematiku, tady budou psát text, tady budou multiply choice, to všichni vidí, vybírají z více odpovědí, nebo checkbox, takže testové otázky, uspořádaný. A tady pak jsou ty grafy, to jsme viděli. Sketch, nákres, média, můžete tam vkládat videa, můžete tam vkládat fotky. Jo? Tady je ta geometrie, kdyby jsme si ji nezapli, tak by tam nebyla. Práce s tabulkou tam může být a nějaký odkazy. A tady pak full screen je ten velký grafický a tady jsou ty kartičky. Tady je tvorba těch kartiček. To vlastně všechno, co jste viděli jakoby v té ukázkové hodině, tak teď si to tady můžete hrnout. Takže tady budou instrukce pro žáka. První slide s
obrázkem. S obrázkem. Tak. Já tam dám nějakou poznámku, takže jenom na to takhle klepnu a budu mít tady nějakou poznámku. Všimněte si, tady dole zase máte nějaký lehký formátování a zápis matematiky. Zápis matematiky. Takže tam budeme mít nakresli kolečko, to zvládneme všichni, a pak si nakresli, tak tomu dám sketch. Šups. Jestli se mně to nelíbí, tak to čapnu a porovnám si to trošku jinak. Jo? A tady na vrchu je preview. A takhle by to viděl žák. Takhle to bude vidět žák. Má tam zadání. Tady má, mám krásný hranatý rozesedlý kolečko. Jo? Takhle jednoduše to vlastně připravíte. Taháte si to tam z boku. Jediný, na co tam můžete narazit, je to, že tam dáte prvky, třeba tolik prvků, že se tam jako nevejdou na tu obrazovku. Jo? Že byste tam chtěli pět těch kousků a on už by se tam nevešel. Když jsem spokojený, tady ještě background, jo? Že si tam můžete dát prázdno. My jsme tam měli mřížku, jak jste zakreslovali 5x5, anebo si tam dáte nějaký obrázek. Viz, co jsme tady měli posledně, tak tam byla nějaká mapa té Evropy a ty Berlín se tam zakresloval nebo něco takového. Jo. Plus, dám další a skládám, co tam chci. Já tam tentokrát dám tu geometrii. A za druhý budeme mít, dáme, že budou narýsuj těžnice. Když to nechám takhle, tak on bude muset začít i tím trojúhelníkem. Jestli bych chtěla, aby jako měl nějaký výchozí, aby mě tam někdo nekresl třeba čtverec, nebo mě to nehodil na hlavu, že neví vůbec, co s tím, tak já, když tam teďka budu rýsovat a dám tam ten trojúhelník a udělám ho třeba oranžovej, tak všichni žáci budou mít oranžovej trojúhelník a budou do něj potom rýsovat těžnice. Tady koukám je nějaký, jo, dobrý. Nějaký dotaz teďka ještě, než se zase budu pokračovat? Tohleto jako doporučuju vlastně jako vyzkoušet, jo. Každej tam budete potřebovat něco jakoby jinýho a dělat něco jiného. Teď jste tam řezali ty pici, takže třeba v tom, co tam byl to sketch, tak na pozadí se tam dal obrázek pici, že? Já dám, narýsuj. Nic víc tady nechci. Plus, tak tam dáme ještě graf. Tak si tam dám, že tam dám graf, aby mohl, dám k tomu nějakou poznámku. Napiš rovnici nepřímé úměry. Vy si určitě dělejte to, co vás zajímá. A pak tady budu mít ještě mat input, úměry. Tak se mi ztratilo kroužkovaný U. A tady ještě nejen, že mě ho tam teda má jakoby zakreslit, jo? Že ho tam má jako udělat do grafu, tak ještě bych chtěla, aby mě to napsal semka, napiš a nech zobrazit její graf. Jo? A když si dám takhle preview, tak napíšeme, jo, tam musíme nechat ještě, aby se to zobrazovalo. Y rovná se nějakou úplně jednoduchou, 1/x, takže ji tady mám. Takže dá se to takhle
takhle prostě kombinovat a připravovat. A v podstatě teď jde jenom o vás, jestli tam uděláte ty listy 4 a oni vám budou úplně stačit, nebo jestli jich tam máte 17. Jo? Pokud potom ty žáci pracují v té třídě a přihlašují se vám třeba tím Googlem, tak vlastně se tam můžou jakoby vracet. Takže vy můžete mít připravený, bych řekla, celý výklad a nemusíte to dělat všechno najedno. Jo? Nemusíte to dělat všechno najedno. On to je grafický kalkulátor. Tady by se mě to konvertovalo do Sketch. Jo? Tak já to dokončím a podíváme se někde jinde. Publish. Teď to teda přežvejká a je připravený publikaci. Čups. Jo. A teď rovnou to hrnu do té třídy. Když to chci upravit ještě, jo, tak tady se teda vracím k tomu, že tady je edit activity. Jo, není to úplně nám, jako občas to vypadá, že se k tomu nedá dostat, občas tím někdo ho to trápí, tak tady najdete edit. Ještě ukážu jednu věc, než se vydám hledat, proč tam mám tak nešťastně ten graf. Možná, že tam musí být jenom sám. Tady je ještě tahle hezká věc. Učitelské typy. Vy si tam můžete, zvlášť pro tu distanční výuku, vy tam můžete dát jakoby nápovědu. Jo? Ne, že to chcete, ne, že by to bylo někde ve velký, ale ti, co potřebujou, tak vy jim tady můžete dát jako učitelskou nápovědu nebo podporu žáka, jo, nějaký takovýhle věci. Takže tam můžete dát, a on jim takhle dole na tom slajdu, tam preview, tak tady dole se to objeví. Jo? Že to není takový jako úplně čučavý, ale že kdo potřebuje, takže tam jako má tuhle nápovědu. A teď přemýšlím ještě o tom grafu pořád. Jitko, máme tam od paní Málkové, co zkusit přepnout na grafický kalkulátor. No, to tady bylo tady. A jo, píše, ale on musí být velký. Jo. Jo, ještě jo. Doplňuje právě, asi jsi to četla teďko, vidíte? Jo. On musí být velký, proto jsem si to pouštěla už jenom tady. A jo, aby to bylo nejenom graf, ale aby tam byl ten kalkulátor, děkuju. Někdy jsem zmatená jak lesní včá, potřebuje to větší. Proto jsem říkala, že to chce vyzkoušet, který ty věci spolu fungujou a který spolu jakoby nefungujou, jo? Tam byl ještě dotaz na testy, to jsou tady v podstatě to klasické, co tam dáváte a je tam jako, aby žáci vysvětlili třeba svou odpověď, jo? Takže jo, kolik je 1 + 1, neumím psát, 1 + 1, dáme odpovědi 1, 2, klasicky 10 dáme, že jo? Nevím. V tomhle případě teda jsou asi 2 správní odpovědi, že jo? A oni, když odpoví, tak to chce, protože ve dvojkový soustavě, že jo? A tak. Takže jo, vysvětli, proč jsi vybral tohle. Pak je tam, tady bych asi měla volit to druhý, že tam je více odpovědí. To bylo tady. Tohle. Jo, že tady je možnost více odpovědí. Já tohle to nevidím, tam byl dotaz jako testy. Já tohle úplně nevidím jako testový nástroj. Jakože bych tady tvořila testy. V okamžiku, kdy je tam ta geometrie, anebo kdy je tam jako ta algebra, tak jako to testování nám jde vždycky stejně jako do kytek, to vždycky asi se s tím všichni trápíme. Mně to přijde úžasný, protože tam mám přehled o těch pracech.
Tady není jako bodování nějaké, bych bodovala ty konstrukce, to tam jako není, ale vrací mě to teda spíš to, že opravdu vidím, co ty děti dělají, mám přehled o jejich práci, oni můžou pracovat na teda většině slušně velkých zařízení, ne teda úplně mrňavých, ale můžu pracovat na různých zařízení, můžu se k tomu vracet, můžu to pojmout, teda buď to domácí úkol, můžu mít puštěných těch vedle sebe víc, jestli víte, třeba v neplaceným Sokrativu můžete mít puštěný vlastně jeden test, jednu třídu, tady jich můžete mít puštěnou celou řadu, jo, vedle sebe. Může to být v té hodině, když máte hodinu jako online, tak vlastně oni tam můžou pracovat. Já říkám vždycky takový to, že jim teda člověk fakt jako kouká pod ruce a máte přehled o jejich práci, můžete na to reagovat. Tím pacingem to můžete jakoby řídit, co mají dělat. Jo, takže je tam jako spousta takovejhle možností. Jo. Tak, já to dám takhle publish. A ono opravdu na tvorbě tady toho základního vlastně nic víc není. Jo? Čím si to naplníte, to tam je. Já tady chci jenom opravdu říct, že v tomhletom je spousta neuvěřitelných aktivit. Jo? Tady jsou třeba, tady jsou whiteboardy. Jo? Ono v podstatě to malování, všechno jde. Jo, takovýhle připravený, tady šáhnete a prostě máte to. Vy pak můžete duplikovat ty stránky třeba, jo, že máte podobné aktivity. Já jsem takhle dělala dělali jsme nějaký rovnice. Tak vlastně na vrchu jsem psala jenom jiný rovnice, ale pak tam bylo vždycky, že dělali jako výsledek, jo, byli to s neznámou vyjmenovateli. Takže do jednoho okýnka psali podmínky, do jednoho okýnka psali výsledek, do jednoho okýnka psali zkoušku. Jo? A ta kostra byla stejná a já jsem vlastně duplikovala okna, jenom měnila ty... to tam někde... Někde bylo, já ještě vydržte chvilinku. Jo, já jsem tady chtěla ukázat geoboard. Tady jsou připravený zase takovýhle materiál, jestli tady dáte vždycky to preview, což si myslím, že třeba i pro ten první stupeň je jakoby hodně jakoby zkousnutelný nebo šikovný, se to může hodit. Jo, takže oni tady pak do toho malujou, ale je tam i geoboard, kde se to hejbe. Jo, já jsem chtěla, tady to mám. A vám tady pošlu nějaký PDF-ko. Jedna věc. Jedna věc je tady nějaký. Když tam dáte to len, tak jako tady máte ještě jakovýhle jako popis. Jo, to je k tomu, to je teda k těm grafům. Pak mám úplně úžasné stránky tady. Učení není mučení. Paní kolegyně má strašně hezký materiály. A má tady teďka seriál o Desmosu. Má tady seriál o Desmosu, má to od ledna, takže jich je tam je to relativně čerstvý, takže tady mám o těch aktivitách, to je to, co jsme jako teďka dělali, vám třeba řekne se to jinak, nebo líp, nebo prostě máte se k čemu vrátit. Tady pak je to, z čeho si to chcete poskládat, to je to, co jsme dělali tady. Tady má podrobně popsané všechny ty prvky,
to, co jsem tady úplně všechno neřekla, tak tady má. Jo, další. Pak je tady právě to, jak se dívat žákům pod ruku, to, jak se to spustí. Jo, tady to má takhle zase popsané všechny ty věci. Já to takhle pěkně nedovedu. Jo, tady ty řešení správný a tak dále. Proto vám to tady ještě ukazuju. Tady dole, v tom třetím článku, ona má blázen, ale je to naprosto skvělý. Její byly, prosím vás, nechlubila jsem, přiznám se, nebyly moje, jo. Ty pici, ty byly její. Ona tady má takovýhle veliký množství materiálů. Má to pro 6., 7. a pro 8. třídu, jo. Takže tady stačí, nemusíte nutně, jako když teda tady má procent, úvod do procent, takhle hezky česky, jo, připravený všechno, co chce. Vy nemusíte to nikde si, můžete si to tady, jak jste zvyklí asi z jiných, že si to jako skopírujete a upravíte. Jako když je to skvělý, tak nemusíte. Vy jenom tady hodíte zase to assign a ten materiál tak, jak je, pošlete svým studentům a u sebe v historii vidíte, co ty studenti dělali. Jo? A ona tady má opravdu připravený takovýhle rozcestníky pro ty tři ročníky. Neviděla jsem úplně všechno, ale jako ještě bych teda 9, kdyby mě udělala 9, byla bych taky ráda, ale tady má prostě veliký množství všech těch, jo. Ta letovku, počítání, jo, obecnou mocninu, dílku, sečky, pita, no hrozný množství jako věcí. Takže stačí jenom sáhnout. A to, co chci úplně nejvíc, je tady ta 4. To se přiznám, že jako neumím, to jsem se dneska tam na to koukala, protože to je opravdu 7., jo, úplně nový článek. Spousta těch aktivit je v angličtině, jo. Nicméně tady ona popisuje, jak vlastně se tam ty texty dostávají. Tady máte i ty odpovědi, ty správné a podobně. A jaký jsou tam příkazy. A jak to překlopit vlastně do češtiny, aby tady, jak tam bylo takový to explain, vysvětli, tak než to některým dětem vysvětlíte, že to je vysvětlení, tak by bylo lepší, kdyby tam bylo česky vysvětli. Tak právě jak se takovýhle věci dělají, jak se jakoby překládají a je tady na to jakoby návod. A je tady teda videa a podobně. Jo. Takže tohle to je potom ještě taková jako velká výzva. Já teda ještě si dovolím u mě se odjedu takhle. Já si dovolím ještě u mě, jako ty její materiály mě fakt jako dneska poslali do kolen, ale jako nedá se tam vyhledat, hledala bych Čechová, ale nenajdu. Já tady mám jako průběžně za ty léta, co Desmos používá méně nebo více. Tak tady mám nějaký materiály, jak to přišlo, takže jsme nebavili se třeba o těch kartičkách. Tak tady mám jako o kartičkách, o těch aktivitách mám tady někde i popsaný o tom polygrafu všechno. Jo, jak jsme ho tak jako rychle a matečně třeba hráli, tak tady někde mám i k němu povídání, jo? Někde tady prostě jsou věci o Desmosu u mě, takže tam taky něco najdete. Tak, jo, a pak tam byla dotaz na ty, jestli máte ještě dotazy, tak mě, já zatím to tady budu hledat, povídejte, ptejte se. Tam ta správná odpověď, jo. Já to vím. Teď přemýšlím, jestli na to odpovím nebo ne. Tak.
co zase, nebo mě to řekne někdo jiný za mě, ale mělo by tam být, když tam je, byla ta fajfka, že jo? Sign. Podle mě se tam jenom udělá ta tečka u toho správního. Podle mě jenom tady řeknete, tady šla jenom jedna. Tady šla jenom jedna, jo? Přitom tam šla jedna, tady by mělo být víc. A, B, C, D. A jenom tady označím, který jsou dobře. Jenom takhle, to úplně jednoduše označíte správný odpovědi. Jo? Tak jsem to našla. Povídejte, vemte si mikrofony, říkejte. Chce to ošahat, jo? Určitě to chce ošahat. Začala bych, jestli jste to jako třeba nepoužili s dětma ještě, najděte si nějakou jako jednoduchou aktivitu, kde budou stránky třeba tři, kde budou třeba něco jako fakt jako zakreslovat, něco vám tam napíšou, aby oni si to ošahali a tak jako postupně přidávejte. Já tady zvednu tu ruku u pana Majera, u paní Hruškové, myslím. Jestli se nepletu, Hruškovské. Tady mám poslední dotaz, obarvit kartičky, neumím obarvit kartičky. Já si myslím, že tam jako zadání výsledky není, že právě se to musí jakoby najít. Jo. Pak by to šlo dělat tak, že tam vložíte vlastně do té kartičky, vložíte obrázek. Jo? Že byste si ty texty připravila někde jinde, třeba na červeném pozadí a bylo by jasný, že to budou ty otázky, ke kterým se bude něco dávat. Já tady mám někde připravený. Vy jste tam konec konců to měli teďka, myslím, ty kartičky byly barevný, že jo? Je to pracnější, ano. A mám pocit, že do těch kartiček nešlo ještě vložit tabulku. Že jednou po mně někdo chtěl vložit tabulku. A já jsem to teďka neskoušela, jestli to tam jde nebo nejde, ale že do kartiček tabulka jsem musela taky vkládat, když se dělají třeba funkce, takže zápis tabulkou jsem musela vkládat obrázkem. Tak, ještě nějaký dotaz teda. Pardon. Klidně si vemte mikrofon a povídejte. Takže když se to takhle připravíme a pošleme dětem odkaz, tak nemusí být zaregistrovaní. A výsledky uvidím, že tam bude třeba, že ty děti budou mít. Musím je někde mít napsaný v seznamu. No ne, já se teda vrátím takhle. Já se tady vrátím do toho Desmosu. Tady, až tam budu v tom rozcestníku učitelským tady, tak tady je historie aktivit. Jo? A tady je třeba to, co jsme dneska pouštěli. Tady vemu to dělení zlomků. Já jsem vám to zadala před týdnem, měli jste to udělat. Dneska to jdu kontrolovat, tak to takhle teda otevřu. Vidím, že tam bylo 17 studentů. A tady teď získám celkový přehled. Tady mám teda přehled o tom, který student co udělal. Jo, tady se měla udělat nějaká aktivita, asi se tam něco kreslilo, on to udělal, já dám anonymizér. Tady Ferrand neudělal vůbec nic, jo, tady dvě kartičky přeskočený, vůbec nic tam nedělali a tady bylo nějaká aktivita, že se tam mělo něco napsat a byla tam kontrola, vlastně, že to je, že tady ten žák to má dobře. Tady vidím, že tam byla fajčička, můžu se podívat, žákovy výsledky tady jsou dobře. Jo? Takže já si to takhle projdu. Není tam, že by byly nějaký sumář, jako Milan by teda řekl spíš, že je to podpora toho formativního hodnocení, než to, protože, tak to jsem ještě neřekla, pardon. Tady jsou komentáře, feedback.
Já můžu tady napsat skvělá práce. Já tam to ještě těm žákům můžu komentovat. Teď si myslím, že Milane, teď jsem se posunula vejš. Teď už. Jo? Takže jako tam můžete s nima nad tím víst ještě teda takovouhle debatu a dávat jim tam teda feedback. Jo? Ale není to úplně určený k tomu, že bychom měli a mám test 10 bodů. Jo, to ne. To ne. Zkoumáme, tvoříme, procvičujeme, ale test asi bych volila jako něco jiného. A koukáme jim pod ty ruce. Jo. Stačí to takhle, Rana, to? Jo, děkuju. Pěkný, no. Toto je pěkný. Jo. Tady říkám dneska, já jsem si dneska jako chystala ještě nějaké věci a tady teda jsem šáhla, jsem to měla schovaný odkaz a teď jsem se na to podívala, to překládání, ona tam má i právě jak pracovat s těma jeho tabulkama, jo, to úplně, proto má ona ty materiály česky, protože tady třeba takovýhle úžasný rovnice, jako vy vlastně, když si něco otevřete, i tady z těchto těch věcí, tak tady, když dáte to students preview, že jo, tak jako vidíte, co vidějí děti, jo. A všimněte si, že ona má tady třeba takovýhle. Všiml jsem si, že přemýšlím, jestli. Je to v tom článku 4, jo, tam v tom čtvrtém článku jakoby popisuje. Jo, a skvělý. Naprosto skvělý. A tohle to jsou asi věci, které nejsou o tom, že budeme bodovat, že jo. A jsou to věci, které zase si myslím, že jako jsou fakt jako šitý na jako takovýhle aktivity, že úplně nevím, kde bychom tohle takhle dělali. Jako, jo. Tak. Jo, a vidíte, že to je tady z nějakého jiného adaptovaný z nějaký jiný. Ještě doporučím i fyzikářům se tam podívat, jo. Je tam i fyzika tam nějaká byla, jo. Tady to, je to v tom modelování, podle mě. No, je tam toho fakt jako spousta. Tak. Jitko, ještě tady jeden zajímavý dotaz. Mm-hmm. Když použiju něčí materiál bez úpravy, tak se mi výsledky žáků zapíší do mých aktivit? Jasně. Jasně, tomu druhému to vůbec jako se neukazuje nějak. Jde to do toho, jak jsem to ukazovala teďka, do toho historie. Konec konců, já jsem třeba tu pizzu, tady to dělení, jo, to jsem vzala prostě jenom tím odkazem přímo od té paní Čechové. Vůbec nic jsem s tím nedělala, výsledky jsou u mě, ona nevidí vlastně vůbec, jako že jsem to použila. Jako jo. Zase funguje to, kdo to dá veřejně, tak je to dělané na tom takovém sdílení, jako máte Kahooty, jako máte Quizzes, jo? Že si to teda kantoři mezi sebou jakoby tímhle způsobem sdílí. Výsledky, co to je výsledky? Výsledky tam jsou, protože já když teda vemu, se vrátím tady k tomu dělení, tak to je to, co jsem ukazovala. Vy už jste to dávno opustili, mohla bych se podívat do materiálu, který mě tam leží 2 roky, jo. Já tady si můžu otevřít úkol číslo 4, a mám tady přesný přehled, kdo co udělal. A buď to tady mám to response, že to mám jako všechno rozjetý, vidím to do jednoho, nebo dávám tady ty sumáře, že teda vidím, že tihle všichni odpověděli 1/4, jeden mamlas, já můžu, není to vidět, kdo to je, já vím, že jste tam měli psát cokoliv, ale ve třídě bych řekla jeden mamlas, mě odpovídal, že to je jednička, vidím, jak to dělili na ty čtvrtiny, můžu si to dát takhle ještě to overlay, splácnout, podívat se, zase jeden mamlas mě to tady celý jako zničil, takže z toho vidím kulový, takže si to vyfotím do toho snapshotu, až se k tomu budu vracet, jak to opravuju, tak pak to tady budu mít ty ukázky těch špatných věcí a dobrých věcí.
Jo, takže takhle vidíme jakoby výsledky. Jo? A můžu se zeptat, takhle my tam vidíme ty výsledky, ale uvidí tam třeba děti to správné řešení, jak by to mělo vypadat? A nebo my, když si najedeme na nějakou aktivitu třeba od někoho jiného, a občas se přiznám, že se mě stane, že třeba úplně nevím, co tím chtěl básník říct s tou otázkou, že třeba on má nějaký s dětma naučený jako kdyby odpověď nebo otázky, ale pro mě jako pro cizího si říkám, jako co po nich konkrétně chce. Často se mě to stává třeba u hejnýho, takže jsou tam někde třeba jako kdyby odpovědi nebo... Takhle, vy když si to, já se teda tady vrátím, se vrátím. Tohle to bylo jako ta aktivita té třídy. Tady jsem si prohlídla aktivity třídy, že jo. Tady já si můžu dát ten studentský pohled. Kdybych se v tom chtěla, jakoby, jak jste říkala, teď nerozumím ty otázce a chtěla bych tam něco jiného, tak bych to nemohla samozřejmě opravovat té autorce. Pak pokud to povolí ten autor, tak tady je to, pokud je to veřejný, tak to jde. Tady je copy a edit. A já si od toho vlastně udělám tu copy, ta už je teďka moje. Ta už bude teďka moje. A já se tomu můžu podívat jako do střívek. A mám to teďka, to, co my jsme tam jako hrnuli ty svoje věci, tak já se můžu podívat, že tady v tom dělení, tady byly nějaký ty, na ty jedenáctce byly, že jo, ty odpovědi. Tady ona, to najdete v tom článku. Tady jsou, myslím, ty nějaký odpovědi, jo. Takže jako si to, jakoby rozeberete, teď se podíváte na to, jak je to poskládaný a vy si to teda tady přepíšete, nebo vyhodíte ten list, který se vám jakoby nelíbí, dáte si tam svůj, jo, upravíte si to pro ty vaše děti, tady si s tím můžete takhle udělat vlastně jakoby cokoliv, jo. Ona, říkám, ta autorka tady o tom píše, ty čtyřce, ona o tom mluví, rozebírání budíku, jo, že prostě to chce prostě otevřít tady, jo, použít hotové materiály, řada textů byla vepsána, dá se to popsat jako rozebírání budíku. Najdete si aktivitu, ve kterým teda tady ta vrstva, ten layer byl použitý, skopírujete si k editaci, kliknete, podíváte se, zkoušíte, když se vám to nepovede, ono můžete, tak to zkusíte znovu. Ono tady můžete vzít, tady podle mě můžete vzít a děláte, tady to bylo. Vy si takhle třeba tohle, že bych chtěla předělat, ale nevím, jak to dopadne, tak já si tady můžu dát duplicate. Mám ji tam dvakrát. Tady si ji můžu rozvrtat, vyměnit a pak tu, co bude hezčí, smažu třeba. Že? Takže takhle s tím můžete jakoby pracovat. Jo? Můžete si tam přidávat, odebírat, přepisovat. Jo? A děkuju. A můžu se ještě zeptat, je tam možnost, kdy to dítě vlastně po tom, co vytvoří tady tento test, že se mu jako kdyby zobrazí právě třeba tady s těma pizzama to různý vlastně dělení, jako kdyby, že bych si tam já teda nastavila, jak jsem to po něm chtěla, jak by to mělo vypadat, aby on měl jako kdyby jenom takovou, ne, že mu to napíše, že to je třeba špatně, i když tady u toho grafického si myslím, že tam to nejde úplně automaticky vyhodnotit, že to jde jenom u těch čísel, ale že by tam měl nějaký okýnko jako, hele, koukni se, jestli jsi to udělal správně, mělo to být prostě rozdělený takhle jako kdyby na čtvrtiny. Jo, tady se koukni, takový jako kdyby kontrolní jako kdyby obrázek, aby on věděl, že to měl jako třeba správně, nebo že to měl špatně. Já si myslím, že šlo by k tomu využít tady ty typy, třeba. Jo, že by si to potom zkontrolovali. Tady ale není bohužel asi vložení obrázku. Já bych to potom, jestli, tak bych to řešila tak, že bych tam dávala za to vlastně druhý list s tím řešením, jo. Jo, tam u těch testů, tam to bude, podle mě, tam to podle mě je vidět, ale u tady bych dávala za to nějaké řešení a potom
ještě můžete třeba udělat to, že vlastně uděláte, jako je to dobrý pak mít provázaný třeba s tím, aby oni měli ty účty, protože když se přihlásí, tak oni tam mají taky tu activity history a vidí vlastně ty svoje staré věci, aby se dostali třeba k těm komentářům, jo, nebo něco takového. Ale vy to můžete udělat tak, že to, když to pouštíte, tak můžete mít ten, to řízený tím učitelem, ten pacing, nebo jak se to čte, a máte, pustíte jim jenom jakoby ty testový nebo něco takového, až je to hotový, tak pak jim pustíte to všechno a odkrejete jim tam třeba ty, aby si to zkontrolovali. Takhle by super. To třeba jo. Bylo řešení. Jo. Super, děkuju moc. To je jako takovej nápad, jako co s tím, jako, jo? Jak to oblafnout. Říkám, každý ten nástroj má prostě něco jiného, nějaký jiný jako určení. Jo. Tenhle úplně jako echt testy jako fakt jako nevidím, ale tady na to tu kontrolu třeba takhle. Jo, já určitě právě jako kdyby ne třeba ani na testy, ale na tu jejich samotnou jako kontrolu by měli jistotu, že jako pochopili zadání a když je třeba série takovýchhle úloh, tak hnedka na té první, že by se třeba chytili, že jo, pochopil jsem to správně a takhle budu pokračovat. A třeba s těma závažíčkama, co jsou z toho solt, tak mně se vlastně stalo, že dítě hnedka na začátku úplně nechytilo, co tam má dělat, a pak vypracovávalo jeden úkol blbě za druhým. Jo. Takže tady taková jako kdyby kontrola by byla super. Jo, já si myslím, že tady bych jako já bych se to dávala jako vlastně s tím, s tou odpovědí, třeba jak říkáte, první dva z odpovědí a potom až po té sérii někam dozadu. Jo. A tak jako jde to různě určitě. Super, děkuju. Ano, přesně tak. Při zadání přes Google Classroom se to dětem zadá jako úkol a vy potom v Desmosu vidíte. Nepropíše se to teda nějak jako do Classroomu, je tam hlavně taková ta organizace, že tam máte ty správný názvy dětí, že víte, že to byl zadaný úkol. Já teda tady něco otevřu. Sign, když to dám do třídy, dám to do třídy a tady si můžu dát, že to tam jde okamžitě a nebo můžu mít, že to jde jako draft, takže já si to tam třeba pošlu a pak až v hodině to odfajfkuju a nebo tady dám, že to bude jenom jako link a tak já to s dovolením dám jako draft, aby se jim to tam neobjevilo. Asi by se jim to nelíbilo. Save. A mělo by to tam být, ale já teďka jsem na jiném účtu. Jo, tady prostě tak, jenom to tam takhle jako pošlete a udělá se to. Já se omlouvám, já musím najít jiný účet. Jestli to chcete vidět, jestli mě nevěříte, tak já se musím někde přihlásit do něčeho jiného. Já vám věřím, mně spíš šlo o to, jestli když já to tady takhle zadám, tak jim se to tam prostě objeví nějaký odkaz a budeme u toho úkolu, já jim třeba napíšu nějaké zadání, podrobné informace a dokdy to mají odevzdat. A oni to budou mít jako úkol v tom Desmosu, že si to splní. Já se tam na to půjdu podívat, jak to plnili, kam až se dostali. A v tom Google Classroom mi třeba kliknout na označit jako dokončené a budou tam mít splněný ten úkol. Tak, jestli takhle to funguje. Ano, přesně takhle. Tady se nepropisují žádný body, že jo? To ne, není tam ani náhled, tak GeoGebra třeba umí nějaký jako náhled, ale mě to třeba jako nevyhovuje. A tady je to teda takhle oddělený, spíš jako, že oni mají takový třeba pocit, že pracují jakoby v jednom prostředí, jo? Že občas my máme to a teďka najednou se hlásí někam jinam. Ne, oni klasicky jdou stále do učebny, mají tam proklik a pošle je to přihlášený někam jinam. Jo? Na to použijou ten Google účet, ten školní, který teda mají ode mě založen no, a rovnou z té učebny se tam dostanou. Vlastně oni tam rovnou jdou z učebny, takže tam jsou přihlášeni, že jo? Jo, přesně jo. Tak. Takže asi tam se zobrazí jméno a já budu vědět, kdo to udělal. No, nemusí si nikde nic. Konec konců se na to můžeme podívat.
Konec konců se na to můžeme podívat. Já se tady podívám teďka, kde jsem to měla rovnice známou. No nějaká, bliká to tam. Jo, vidíte, že tam šly rovnou takhle jména. Jo? Jo. Žitě tam šly. Tady ještě potom svítí to zelený. To jsou potom feedback. Jo? To, co jsem jako jim kontroloval, to bylo, myslím, v hodině a oni pracovali a já jsem jim tam takhle jako vlastně do toho psala. To. A když jsou pak ty studenti teda tady, tak je takhle můžu ještě tady procházet jednoho po druhým. Jo? A podívám se, co který z nich udělal a jak to udělal. A ještě potom tady je vidět, který četli a který nečetli. Jo. Ten feedback, jo, tam je to, tady ta je vzorná, ale pak je tam unread, jako nepřečtený. Jasně. Jo, takže i tohle pak vidíte, že si se k tomu, jo, tady, jo, přesně, Harvalík se tam nevrátil. Viděl tyhle a tyhle jako neviděl, jo? Žaluje to na ně taky pěkně, dobře, takže vidím. Vy to takhle jako vidíte a Harvalík, bohužel jako nemůžu si na něj stěžovat, je v krajském kole matematické olympiády, takže to úplně nepotřebuje, jo. Ale jo, takže tady máte zase kontrolu třeba, kde se to jako, jsem ho třeba kontrolovala a peklo teda tohle taky zkontrolovat, jo. Kde to četl, kde to nečetl, kam se dostal, žaluje to hezky. Jo. Tady třeba, to jsme začínali nějaký rovnice s neznámou vejmenovateli. Víte, že tohle to se řeší strašně blbě, že jo, jako na dálku, takže já jsem je tady třeba nechávala, aby to, jo, do Ačka, čím roznásobíš, takže psali, čím to násobí, z Bčka psali podmínky, Cčko psali vlastně ty výsledek. Jo, což mi přišlo tady, že nejdůležitější, takže já jsem měla jako udělaný mustr a pak jsem, student tady chce, tohle to chci, že jsem měla takovýhle mustr a dávala jsem tu duplikaci a jenom jsem tady měnila vždycky tu rovnici, ale jinak to zůstávalo pořád stejný, že jo. Jo. No tohle to na dálku je, kde to mají psát, že jo, jako tohle, takovýhle věci, že. A když, ale tady právě, že i ty výrazy se vlastně naučí poměrně slušně psát, jo. Tady pak je ještě možnost, že jim tam vyběhne vlastně takovýhle matematický zápisy, jo, a že jsou schopní vám teda tam napsat to, co vám posílají pak jako rukou, že jo, a nepřečtete to a musí to fotit a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže na tohle to je to, myslím si, docela šikovný. Tak. No to zase od 40 minut Milane přetáhli. Já to nikdy nestíhám. Tak ty jsi učitelka, já jsem zvyklý, že hodinu končí učitel, takže... No ne, tak jako... Mě nijak nehlídal. Nechtěla úplně po hodině skončit, protože teď jsme to ošahali a teď teprve jako přijde k těm věcem. On je to teda opravdu jako velký balík, jo. On je to opravdu jako velký balík a není to takový to, jak já mám ráda ten whiteboard fi a otevřu, pustím a používám a za minutu nemám co vykládat, jo. Tak tady je toho prostě poměrně jako hodně, jo. Ještě když je to v ty aktivity, může se to nějak cpát třeba do nějakých složek souboru, aby to bylo nějaký rozstříděný? Že třeba budu mít nějaký, já nevím, geometrii. Tam se dělají kolekce. Jo, kolekce. Protože tam, jak jsem vám to teďka tam sdílela, tak to byla vlastně 6. třída, 7. třída. Tady podle mě, tady jsou takhle kolekce. Jo. Aha. Takže já si tady otevřu. Mám nějakou připravení takový jakoby prázdný. Jo, ještě teda vlastně, když to mám takhle hotový jednou,
tak já tady můžu dát assign a vlastně to sdílím to stejný třeba do různých tříd. Nedělám si o to copy, ale tu aktivitu tady dám assign single session a měla bych to hotový pro jedno. Assign single session a mám to hotový. Já to můžu mít puštěný takhle několikrát pro různý třídy, jo? Bez jako jakýkoliv změny. Ale chtěla jsem tady, kde pak to bude. Nevím, jestli můžu svý. U těch, jo, já to bych musela mít asi jako public. Ale když si tady něco dám. Tady plus. A tady jsou ty kolekce. A jenom si klepnu, že to chci do nějaký kolekce. Jo? Děkuju. Já to teda zkusím ještě u těch svý. Kdybych nebyla blbá a klepla na plus tady, že jo, tak to taky půjde. Jo, takže tady si udělám jenom nová kolekce a zařazuješ. Nemají složky, mají kolekce. Jo. Tak. Aha. Všichni už mají plát, že jo? Rodiny pláčou. Já si možná dovolím ještě vás pozvat na 25. března, kdy v našem digicentru budeme mít takové setkání k úpravě videa a zvuku. Je to tedy určený spíše pro začátečníky, pokud byste chtěli připravit svým žákům nějaké video, sestříhat, nahrát, podmaznat nějakou muzikou, tak to si tam všechno ukážeme. A v dubnu potom, jak už Jitka říkala, bude tedy ta GeoGebra. A na 90% je to zatím domluvené s Beňkem Filipem ze Západočeské univerzity, se kterým bychom se podívali na novou učebnici informatického myšlení. A bude se to týkat samozřejmě toho tolik diskutovaného, nebo té tolik diskutované revize RVP. A nebude to jenom pro informatiky, to říkám rovnou, bude se to dotýkat obecně všech předmětů. Tak, Jitko, v chatu zatím pouze slova chvály, dotazy žádné, takže já samozřejmě strašně moc děkuju Jitce, že jsem jí překecal na dnešní setkání, děkuju Jitce, že jsem jí překecal na další setkání, a předem děkuji, že jsem překecal i na další setkání, potom další setkání. To už bylo rambouskový dost, už ne. Už ne. To už budeme chodit do školy v červnu. Vám samozřejmě moc děkuji, že jste přehršli webinářů, jste si udělali čas i na ten náš. A přeju strašně moc radosti a úspěchů s aplikací Desmos a snad se uvidíme i na nějakém dalším webináři. Mějte se moc hezky a děkuju. Naschledanou. Hezký večer. Děkuju, hezký večer. Vám taky. Taky děkuju, naschledanou. Moc děkujeme, naschled. Naschled. Děkuju, naschled. Naschled.